Dneska bylo hodně kakání. A ty vlasy. To vydá krásně, Eliško. Ještě něco nám povíš? Krásně, Eliško. No, ale ona takhle vždycky prostě, já nevím, těch půl šestý by se ládovala snad až do 11. No, podívej. Kočičko. Kamera, viď? Co to je, Eliško? Kamera, viď? Jsi taková herečka. No, co se kážeš? Jde. Hra one woman show předvedla všechno, co umí, ale zvracet nemusíš. Proč si dáváš pěstičkou? Ty hrozíš na kameru, jo? Co ty, broučku? Na mě...